Nová sportovní hala Sportcentra Forea je v provozu už od počátku letošního roku. Slavnostní otevření se přesto uskutečnilo až poslední lednovou sobotu. Akce probíhala v rámci prvního ročníku festivalu nazvaného Faces of Motion a nabídla bohatý sportovní i kulturní program. Z brusu nová hřiště na tenis i badminton s unikátním povrchem, který v minulosti využíval například australský Grand Slam, hostila od rána turnaje obou sportů. Hrálo se dobře, ale na konci odešel servis. Prostředí je výborný, povrch měkký, když to mám srovnat třeba s Moravskou Třebovou, tak tam je to tvrdý beton a tady z toho nic nebolí, je to v pohodě na nohy. Jak povrch, tak turnaj se líbily i organizátorovi tenisové čtyřhry. Úroveň turnaje se, řekl bych, vydařila, protože se sešly dvojice, které k sobě pasovaly. Jako povrch bych řekl, že je asi nejlepší, když to řeknu, asi nejlepší v republice, co může být. Široko daleko takový pěkný, jako dobře hratelný tenisový povrch není. Povrch je opravdu pružný, odskoky jsou takřka jak na antuce, takže povrchu není opravdu co vytknout. Další turnaj počítáme, že se udělá asi začátkem března. Už kolem čtvrté hodiny odhadovali organizátoři počet návštěvníků na víc než 500. Velký zájem veřejnosti provázel workshopy, které po celý den probíhaly v menších sálech sportcentra. Zde si mohli zájemci pod vedením zkušených lektorů vyzkoušet základy moderních sportovních i tanečních stylů, jako K2 hiking, chibol, pilates, TRX, body styling, pole dance, twerk a mnoha dalších. Den otevřených dveří vyvrcholil večerním programem, kterého se zúčastnili vystupující z Lunchcrowna, Hradce Králové, Pardubic, Olomouce či Brna. Cílem programu bylo ukázat široké spektrum různých pohybových aktivit. Na pódiu se postupně představili vystupující z tanečních skupin Juicy, EZ Dance studia Ivety Zahradníkové, tanečního oboru ZUŠ v Lunchcrowně nebo taneční školy Česká Třebová. Zeptali jsme se jedné z hlavních organizátorek akce Šárky Markové, jak program festivalu vznikal a jaké jsou jeho cíle. Společně jsme dali dohromady program, vlastně snažili jsme se tam umístit všechny možné spolky z Lunchcrowna, taneční, pohybový, je tady Zuška, je tady Juicy, je tady Easy Dance Studio, Street Dance. Je to první ročník vlastně festivalu pohybu. A rádi bychom, aby se to opakovalo každý rok. Je to taková zkouška, jestli se to chytne nebo ne. Zatím to vypadá podle počtu návštěvníků, že se to asi chytne. Přehlídka sportovní módy představila modely vhodné pro předváděné sportovní i taneční aktivity a lehce posunula význam zažitého pojmu módní přehlídka. K vrcholům večera patřila představení cvičení u tyče v provedení hostů ze studia Pole Dance Apocalypse Olomouc a Pole Dance Decadence Brno. Ukázky bojového umění capoeira předvedla skupina Vem Camara Capoeira Hradubice. Tento atraktivní styl leží na pomezí bojového umění a tance a uplatňuje se při něm mnoho akrobatických prvků. Následný taneční happening vylákal na pódium i mnoho diváků z hlediště. A jak akci hodnotí otec hlavní organizátorky pan Jindřich Marek? Já ji nechci hodnotit, ale musím chválit, bohužel, nerad to dělám. Můj obdiv patří mladým, kteří mě strašně překvapili a je vidět, že my starší už jsme tady zbyteční.